Dnes musíme uhodnout tajemnou zemi pomocí indicí na co nejmíň pokusů. Začneme tím Českou republikou, takže dáme Czech Republic, žádná Čekia, nerespektujeme. Je to tak. Enter. A vyskočí nám první instrukce, což je, že to je 1120 km doprava nahoru. Myslím si, že se to počítá od hranice naší země. Jasně. Takže tady máme Polsko a vedle Polska, že by to bylo Rusko? To si nemyslím. To bude Litva, Lotyšsko, Estonsko, jedno z toho. Co je pod Finskem? Tam je Riga, takže... Litva. Takže Lotyšsko. Jo? Jo, zkus Lotyšsko. Takže... Latvia. 230 km nahoru. 230 km takže nahoru. Finsko. Myslíš? No, jako... Finland. Je to Finsko! Dali jsme to na 3, to je ve skutečnosti fakt dobrý skóre, to je míň guessů, než bych čekal. Chce se mi říct, že jsem profesionál v téhle hře, ale prostě uvidíme. Jo, no dobře, tak jo, tak pojďme dát jako startovací zemi Slovensko, protože naši bratři budou šťastný, takže Slovinia, jasně. Slovensko, že jo? 200 km nahoru, ty krása, to jsme zrovna docela trefili. Ono to nebejvá jenom Evropa samozřejmě, jo? Ono to může být cokoliv, to může být Katar třeba, to je jedno. Tady v tom případě to samozřejmě nebude. Nad Slovenskem je Rakousko. Rakousko, no, a 200 Rakousko je tady. Česká republika. Česká republika, myslíš, že... Kámo, měli jsme začít zase Českou republikou. Myslíš, že to bude mohli Česká republika? Mohli jsme mít one guess prostě. To nebude Česká republika. A Rakousko to nebude. A je to 200 km nahoru. Počkej, hele, ta Česká republika jde tady, že jo? No jasně. Tak asi bude. Počkej, takže... Czech Republic. A nebo Slováci. Kámo, kdybychom zašli Českou republikou, takže to měli na jeden guess. You won. Ok, myslím si, že jsme fakt dobrý v téhle hře. Slováci nám prostě jako pomohli. To se mi líbí. Díky, bratia, jo. Díky moc. Tak jo, pojďme začít třeba Sudánem. Jo, Sudán. Já bych ti doporučil startovat v Evropě, protože to je tak nějak jako uprostřed. 16 650 km doprava. Tak to je zhruba tady. No, takže já nevím, co tam chceš dát. Záleží, jestli doprava. Tohle je Indonésie? Ne. Indonésie dole, to jsou Filipíny, ne? Filipíny. Dáme zkus Filipíny. Filipíns. 7000 km jo, takže to je nějaký ostrov v tom. Ne, no, tak to... To jsme úplně vaj. Tak to ne, to jsme... To se můžeme vzdát podle mě, jako. Tuvalu. Kámo, tady bys to trefil. A? Tisíc kilometrů, kámo. Jsem, jakoby... Tisíc kilometrů doprava dolů, Tak jo, to bude tady někde, no. Já jsem zapomněl další jakoby malý jména jakoby tady těch ostrovních států. Tam je spousta, já vůbec nevím. Jaká tam Mikronésie, nebo... A v angličtině ne, podle mě, to je ten problém. No. Ok, nechápu, proč mi to nechtěl najít. Ne, i když budeme hledat přes tohle, tak si myslím, že budeme mít jako velký problém, protože když si dáme Tuvalu, tak Tuvalu je tady a je to tisíc, to může být jako cokoliv tady toho. Počkej, kde je Tuvalu? Tady. Tady, jo. Takže americká Samoa? Může být Samoa? A nebo Cookovy ostrovy, kámo. Cook Island. To jsem chtěl jakoby napsat, ale ty nevím, jestli jsou tady. No, to se zase jmenuje jinak v angličtině. Cook Island. Tak zkus Samoa. Samoa? Je to Samoa, tohle se nedá počítat jako legitimní výhra. To není legitimní, ale jakoby netrvalo nám to prostě třeba 30 pokusů, aspoň jsme jako to vyzkoušeli. Hele, já bych začínal víc uprostřed, ale chceš. Tak jo, Swaziland. Tak jo, začneme s Swazískem, takže Eswatini. Jasně. Jo. 12 000 km nahoru. Doprava, Indie, Mongolsko. Indie je jako podle mě dost daleko. To je dobrý. Je to pořád doprava nahoru, takže to je... To Čína to nebude. No 2000 km. 3000 km skoro. Tak zkus Koreu. Myslíš? South Korea bych to měl. Je blíž. Deset, a? Tak North a, Korea. North Korea. Je nice. To North jsme Korea. Jsme tam, kámo. Jsme překvapivě, mi přijde, že jsme dobrá dvojka na tohle. Dáváme to. Jsme geografici, prostě. Geografici, absolutně. Minister geografie, kámo. Tak pojďme na třeba hlavní zemi celého světa, Spojené státy americké. 8000 km doprava, to je Evropa. Afrika, může, no. Může a nemusí, ale tak já bych dal. Hele, pojďme na třeba Itálii. No? Je málo, podle mě. Není. Dolu.
Dolu. 2000 kilometrů dolů. Ne, to bude nějaká země ve střední Africe. To bude centrální, centrální Afrika. Centrální, jako takhle. Kongo. To je Democratic Republic of Congo. 200 kilometrů nahoru. Nigérie. Teoreticky. Takže Nigérie nad tím, podle mě. Mm-hmm. Jo, máš pravdu. Takže to je něco mezi tím. Co tam je za státy, kámo? Co je mezi tím? Ghana. Já nemám moc tu Afriku jako na etu, samozřejmě, bohužel. Ne, tak to je doleva. To je vlevo. Já taky ne. Jako Sierra Leone. No, zkus. A to je možná víc vlevo. To je taky vlevo. Jo, to je víc vlevo. Já znám jako samozřejmě názvy afrických států, jo, ale nejsem si samozřejmě jistý, kde všechny jsou. To může je Čad třeba? Počkej, Nigérie je tady. Jo, a to 10 kilometrů dolů, takže to, co... No to je hned vedle, no. To, co sousedí s Nigérií. Tak, a teď, co sousedí s Nigérií. Co sousedí s Kongem. Čad? Zkus Čad, no. Čad? Ne, jo, tak, jakoby, jo, ale jo, na jiný straně, ale, no. Ale ne, takže je to země, co sousedí s Čadem i s Kongem. I s Nigérií. I s Nigérií. Hmm, tak to je, jsem rád, že jsme ty tři okolo, ještě tady třeba tuhle tu bychom mohli dát, jo, tu uprostřed. Mauritánie. Ne, to je vlevo. A je vlevo. Ty krása, co tam je za země, ty vole. To je tady v té centrální části Afriky. A pojď, to není, je to centrální vlastně, tady to asi část. Ten Sudán je to uprostřed, viď, mezi nima. Sudán je tady. Takže my to můžeme to obalit celý jako celý já můžu, ale Sudán si myslím, že je, jo, možná že je tady v té části. Hele, já ho dám, ono se nic nestane. Jako můžeme si z toho zahrát hru hodně víc, jakoby. Hele, ale je dobrý, hele, je to centrální Afrika v podstatě, CCA, a my tam spoustu států z centrální Afriky máme. Tak můžeme dát třeba Kongo, jenom jako... Kongo jsme měli. Jo, Kongo jsme měli. Mm-hmm. To je tato velká země. Jo, DRC. Jo. Můžeme dát Namíby prostě třeba, ale ta je víc pravo. To je víc poušti hlavně. Je víc no, dole. Můžeme dát Zambii. Zambie je podle mě taky dole vpravo. Ja. Ale můžeme prostě si jen můžeme tak jako co nejvíc, no. Sice jako cílem této hry je dát to na co nejméně pokusu, ale my můžeme předvíst, že známe spoustu afrických států, když budeme chtít. Na. Tam už další na nejsou. To je Nauru. No, možná to. Jo, aha. To je nějaký ostrůvek. Jo, dobře. Tak, jako kdybychom to potřebovali někdy, tak samozřejmě víme, že tam je. Je to dobrý vědět. Takže budeme chodit dokola prostě. Somálsko je vpravo, že jo? Jo. Jo. Takže to ne. A můžu ho tam... Jako můžeme předvíst, jako že známe africký země, ale je to vpravo. Jo, to, ano, je to vpravo. No, tak jasně, no, to dáme k ničemu. Jako, tak ještě to tady máme Alžírsko, tady máme, Maroko. No tak to je, ale tak tady máme západní Saharu, tady máme Maroko, Alžír, tady máme Alžír, Tunis, prostě jakoby Egypt. Ty kolem jsou dobrý. Egypt je tady, že jo. Nad tím je, nad Sudánem je Egypt. Tady je, jo, tady máš, no, tady máš Nil. No. OK, takže tady je Egypt, jo. No. Já vím, že až jakoby se podíváme Džibutsko. Na mapu, tak budeme jako Džibuti. Tak budeme jako, aha, tady to je. Jo. Že, badadam, pam, pam, je to Kamerun. Kamerun. Je to Kamerun, vyhráli jsme. Vítězství, jo. Afrika nám moc nejde, očividně, to nevadí. Pojďme tím pádem. Já bych začal klidně Evropou, protože to je tak jako uprostřed, že jo. Nebo můžeš tam dát samozřejmě Bolívie, ale pak sám to bude hádat, jako, jak chceš. Dobře, takže Bolívie. A čum, teď to bude Bolívie. 9000 kilometrů. No jasně, samozřejmě, vole. Doprava. Zase v Africe. Madagaskar, vole, třeba. Tak jo, Madagaskar. Jasně, blízko, takže to vedlo Madagaskar. Blízko, že by to bylo to Somálsko, kámo. Nebo Zimbabwe. Jedem do Afriky. A nad tím. Jedeme do Zimbabwe. Takže Somálsko zkusíme. Dolu. Je to dolu, 400, takže to je mezi. Je to mezi, no. Tak. A teď co tam je za státy? Kenia. Kenia zkus, no. Kenia je tady v té části. Mm. A tam je to soused Keni. Soused Keni, no. Otázka za zlatého bludišťáka. Jaká země sousedí s Keniou? Počkej, Zimbabwe jsme dali. Zambii jsi tam nedával. Ne, Zambie.
Zambie? Dobrá. Jo, takže je to mezi Zambií a Keňou. Je to mezi Zambií a Keňou. Ano. Super, kámo, miluju to. Oh, škoda, že tady není Jirka Kolba, kámo, ten by nám to poradil. Jsou, je to ta země, kde jsou ty žirafy. Jakože tam je safari. Jo. Kde je ta nejvyšší hora Afriky? Kilimandžáro, myslíš? No. No, to je v té zemi. To je v té zemi? Podle mě jo, no. To jsme možná měli vědět. No, já na tím právě přemýšlím, protože Zambie to nebyla, Zimbabwe to taky nebylo. Oh. Namíbie to není. To je jinde. Můžeme to napsat? Ne, to je vlevo dole. No. Je. To je vlevo dole. Ale dali jsme si prostě africké okénko. Tam je Serengeti, ne? No to není stát, že jo? To je národní park, že jo? Jo. Který zemi je Kilimandžáro, vole? Mauritánie je kde? Ne, to není ono. Který zemi je Kilimandžáro? Tanzánie. Tanzánie to. Je to Tanzánie. Je to Tanzánie. Počkej, já teď se podívej, kde je Kilimandžáro, ještě dej to do Google, schválně. Jestli jsme neříkali nějakou blbost, tak. Kilimandžáro, Tanzánie. Je to Tanzánie, no. Tak je to ta země, no. Je to tam. Je to ta země, prostě, no, jako. Jasně, no. Mm-hmm. No, ale jako věděli jsme, v podstatě, jo, tady, jako. Když k tomu, k té vodě, když zazumuješ trošku. Tak to je ten park. Jasně, Serengeti, no. Jo, jo. Tak ale, hele, ale zase lidi nemůžou říct, že jsme úplně retardovaní, jako přibližně víme, ne. Co kde je, že jo. Je to jako přibližně, zhruba prostě, jako pojďme zkusit, jestli tady to může zahrát Checkloud. Tohle by to bylo dobrý video. Dobře. Ano, hej, chat, napište Checkloudu, ať si tohle zahraje, jako. Polsko. Za mě dobrý, to je 4000 kilometrů dolů. Takže to je Afrika. To bude zase Afrika, mám, co to má s Afrikou? To bude centrální Afrika. 600 kilometrů doprava, takže to je... Já přemýšlím, kolik lidí bude naštvaných, že říkáme centrální Afrika, když to jakoby je stát a my říkáme centrální Afrika jako všem státům uprostřed Afriky, jo, ale... Zimbabwe? Jo, ne. Tak to Somálsko, ne? To by mohlo být 700 kilometrů. To je... Tak Sudán. Sudán! Je to Sudán? Není to Sudán. Je to mezi. Egypt. Ne, Egypt je nad tím, to jsme tam teď jsme měli, jo, vole. Jo, máš pravdu. To je ta země, kterou jsme tam před chvílí vyplnili, Kenia, vole. Jo, máš pravdu. Kenia? Ne, Kenia je pod tím. Co to bylo, kámo? Vyplnili jsme tu zemi vůbec? Jo. Tak co tam je? Mezi Somálskem a Sudánem, no, co tam? Úplný. Mohlo by nám to jednou dát, ne Afriku, prosím, já bych si zahádal klidně Blízký východ, nebo Ázii, klidně cokoliv, ty vole, ale ne Afriku, prosím. Etiopie. Ne. Etiopie jinde. A je? Etiopie je tam, vole. Jasně, že to je Etiopie, vole. Somálsko a Etiopie, dvě chudý země, kde lidi hladové jsou vedle sebe, more. Ne. Tak, já bych poprosil cokoliv jiného než Afriku. Tak řekni si. Gruzie? Georgia. Jo. Tak. 2500 kilometrů dolů, takže to bude zase v Africe. Somálsko, vole, zase. To by mohlo, anebo znova ta... To nedá dvakrát Etiopii, podle mě. Ne? Ne. Máš pravdu. Tak to... Ne, tak to je... Spojený arabský... Ne, ty jsou jinde. Ty jsou, no... Tady tam, a tohle je ta velká, Saudská Arábie. No ale to je 130, jo, jakože to bude jenom přes moře. To přes mohlo. Moře, no. Saudy. He? 10 km dolů. Jo, to je nějaký ten... Jo, to je ten spodek. A tam nejsou Emiráty, ne, ty jsou vpravo. Podle mě. Jsou podle mě. Je to celý, jsou to Emiráty? Jak se to jmenuje v angličtině? United. United Arab Emirates. Jo, aha, ne. Nejsou, no, to není dole. Co je tady ten kus pouště? Já nevím, tak zkus Katar je nad tím, ne? Nad Emirátama, podle mě. Tady je podle mě tady ten výběžek. Ten výběžek, no. Dobře. Nebo taky třeba ne. Jo. Já to můžu dát, ale je to ten výběžek. No, jestli. Je to ten výběžek. Jsem říkal, že si klidně dám Blízký východ, ale on tohle to zase tak Blízký východ není, to už je skoro jak Afrika v podstatě. Jaj, co tam je za zemi, kámo? Já jako vím, co to je za zemi. Ale... Jak se jmenuje? No to je ta, ne? Tamto. Ten Dubaj to je, ne? To je ono. Jak tam všichni jezdí. Kde je Líbě? Kamu, to je Jemen. Jemen. Úplný...
Já jsem si říkal, že to je na J, ale ono to je Y. Jo, jasně, no jasně, ty to znáš češtině si jo, no jasně. A já prostě, já jsem viděl, že tam je něco na J, ale ono to je J. Aha, on je to Jemen. Play. Znáš jí? Prostě jsem klikal na J a říkám, Jordánsko, ne, teď to nedá. Dobrý, tak je. Dobrý, no tak jo. Nová hra. Tak jo. Mongolsko. Začínáme v Mongolsku. Mongolia. Ne. Ne, no to by nebylo zase tak daleko, ale stejně bych poprosil. 790 km doprava dolů. Doprava dolů, jo. Tak tom... to by mohla být teoreticky ta Korea zase, že jo? Jižní Korea tentokrát. To by mohla být. Kámo, ona to je zase severní... Kámo, co má tahle sahra se severní Koreou? Dvakrát severní Korea. Kámo, tahle sahra neuznává jižní Koreu prostě. Ne. Uznává jedinou Koreu pro sebe a to je severní Korea, určitě. Hele, dal bych Českou republiku. OK, bych pojďme tam. 330 km doleva dolů. Švajcaři, ne? Takže to je... Švýcaři? Mohlo by. Německo by ti to dalo blíž, podle mě. Švýcaři. Ne. Takže to je... co tam je? Lichtensteinsko. Lichtensteinsko. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Já. On to, jo? To ani není vidět na tomhle přiblížení, tak jo, tak je maličký, to, kámo. Je to Lichtensteinsko, měl jsi pravdu. OK. Tady mi to jde, no. Prostě jako Jemen a s Afrikou mám lehký problém. Kámo, začneme... Bután. Jo. 14 160 km doleva. Tak to, tak to bude Mexiko. Mexiko, no. Třeba. 2500 km zpátky. No tak tohle... To není dostatečná vzdálenost, aby to byly tady ty ostrovy, ne? Kuba, prosím. Kuba je blízko hrozně, to není 2000 km, to je hned vedle. To by muselo být... Ne, myslím... nějaký ostrov tady. No. Haiti to není určitě. Co ty Cookovy Islandy? Ty jsou úplně jinde. Fakt? Jo. Haiti zkus, ale to je taky blíž. Haj? No. Ty? Furt 950 km. A tohle není 950 km. Bahama? To se svrátil. Seychelles? Ne, to je... Ne, nejblíž se je to Haiti, no. Ale je, ani ta druhá půlka toho souostroví tam to nebude, protože Jamaica? To by nebylo 950 km. No, Jamaica je pod tím. To je něco, to už je něco v Atlantickém oceánu vyloženě jako... No to bude tady ty malý prostě jako ostrůvečky. To je podle mě furt blízko. Myslím, že to je ještě dál. Ale já bych nevěděl ani ty malý ostrůvečky, takže... Dominikánská republika, 600 km. No to, přiblížil se. Přiblížil jsem se. Dal jsi to vedle Haiti v podstatě, no, takže se přiblížil. Co jenom Dominika? A? 200. Jo, počkej, tak to je něco mezi... No tak tady to je tady ten prdousek asi. No. Jako? To bude tady někde, někde to... mezi tím. Někde v těch malých ostrovcích to bude. Byl jsem v Gelgesru, jakoby jsme koukali podle tady na ty ostrovy. Ale fakt se nepamatuji název. Zkus napsat co to. Jako svatý něco. St. Vincent třeba zkus, no. 460 km. Jo. Kid and... Ne- Já jsem viděl, že to bude nějaký svatý, jo. Let's go. Nice. Ty kráso. Nice, tak jo. No, tohle byl dobrý guess. Tak pojďme se na poslední. Kolo. Yes, poslední kolo. Tak začni nějakou dobrou zemí, kámo. Tak jo, Maďarsko. Takže zase sousedi, prostě, Slováci. 10 300 km dolů. Sierra Leone. Ne. To je málo, to je v Americe. Brazílie. To asi nemyslím, že je 7 000 km. No, ještě no, jako... Venezuela. Ne, to je nahoře, sorry, bolí mě. Pardon, já se vždycky pletu, oni mají podobnou vlajku. Paraguay by to mohla být. To je dole trošku víc, myslím. Tak Uruguay? Ne, no, Uruguay je dole. Uruguay je pod tím. Bolívie bych dal. Já si pletu vlajky, já se mluvám. Oni nejsou úplně stejný. Ne, to je taky furt. Takže moc. Chile. Chile? No ono se táhne teoreticky, no, ale to je taky. Takže... Čili, kam nám to dalo? Chile? Ne, to se nahoru. Žádný. Je to nahoře vlevo, no. Argentina? Ne, ježiš, to je úplně jinde, vole. To je dole. To ani neskouším. To je tady. Jo. Aha. A... Bolivie má. Co tam je nejblíž k tomu?
No záleží, jak to počítá. Ono to může být i Guatemala nebo něco teoreticky. Jako že? Mohlo. Že, ale to je jako víc nahoru. Je to ten střed prostě. No, ne. To jsme hodně daleko. No. Puerto Rico to nebude, to je pod tím. Mexiko taky ne. Ne, je to ta velká země vedle Brazílie, podle mě. No, jak se jmenuje? No. Takže, která to je? No. Která to je? Jo, no jasně, Laos, to je ono, no. Kámo, jsme úplně vymletý. My se nemůžeme vzpomenout na takhle velkou zemi v Jižní Americe. Já se za to trošku stydím. Čo? Brazílie, Bolívie, Venezuela, to jsme všude okolo. Tam ty malí prdějovci to nejsou vedle toho. Je to vyloženě západní pobřeží. Alžírsko. A dobrý, jakoby vedou tam Andy, jo, ale ta země... Ekvádor. Ekvádor, že by to byl. Je to Ekvádor. Je to Ekvádor. Je to Ekvádor. Občas je těžký si vzpomenout prostě na některé věci, ale pak ti to dojde. Jo. Já bych tomu řekl jenom Ekvádor. To jenom řekl